hádám. Klíďo, prďo se slík. Náhodou, tady cigoš je frér. Ty mu nadáváš do cikánu? Nenadávám, mu jen tak říkám. Jasně, je barevnej, tak mu bílí říkají cikáne. Jste trapáci, mu říkejte nějak neurážlivě, třeba přezdívkou. Třeba smraďoch. No, třeba, furt lepší než cigoši. Tak hrajeme dál. Já nejsem smraďoch. Je, pivo, kozla dolů. To neplá, musí to být hadry. Já nejsem smraďoch. Musí to být hadry. Ne, ne. Ty chceš pomoct, že jo? Ne, ne. Ty šacuješ vysoko. Myslík živýho bizona z kůže. Jste normální fašistě, já zabiju každýho, kdo se mě jenom dotkne. Já se tebe klidně slíknu, ale řekni, že nejsem smraďoch. Nejseš smraďoch. Já jsem ještě nežral. Já jsem taky nežral. Hele, proč se slíká? Je mu vedro, krchové. Ty jsi to narafičil. To nejde narafičit. Dej fan třeba botu. Hele, nejsi smraďoch.